a páni, Jan Kraus. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Jak jistě víte, před nedlouhou dobou nás opustila paní Věra Špinarová a dovolte mi tu výjimečnou zvláštnost, že bych jí chtěl věnovat těchto pár slov, protože ona byla skutečně výjimečným hostem tohoto pořadu, dokonce mám pocit, jako by na něm měla zvláštní zásluhu. Byla v něm hostem třikrát. Poprvé ještě v České televizi, kdy jsme objevili, že jsme oba fandové informačních technologií. Bavili jsme se spolu o komputerech a pak o jejím pozoruhodném způsobu, jak pěstuje zeleninu. Byl to impozantní rozhovor a nikdy na něj nezapomenu. Byla tady podruhé popřát mi k narozeninám, což mě překvapilo a dojalo. A byla tady potřetí s paní Petrou Janu a vždycky ty rozhovory s ní byly něčím výjimečný, stejně jako paní Špinarová. Byla výjimečná nejen svým talentem, ale svým drivem, přímostí, pevností. Takových lidí u nás moc není. O to bolestnější je, že nás opustila, tak nám dovolte, abychom dnešní díl začali takovým malým medailonkem, když si ji připomeneme. Prosím. A nyní dovolte, abych s radostí přivítal našeho prvního hosta, kterým je moje oblíbená zpěvačka, paní Věra Špinarová. Dobrý večer, ahoj! Já vás zdravím a mám takový nápad. Postavte se všichni. Všichni se postavte. Všichni nahoru. Pojď, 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 pojď. A ruce nahoru. Dala jste si někdy takhle na Google Špinarová? Na čem? Pane Kremzi, vy víte, že jsem si vás poprosila, abyste se stal můj přítel. Ano. A vy jste mě jako, že jo. No. A já jsem vám poděkovala, tak. Jo, myslíte na Facebooku jako? No ano, o čem mluvíme? Single zní určitě jako líp, než jako jsem sama. Už se mi chlapi líbí. A nebo jsou chytří. Co jsem řekla? A nebo jsou to jenom chlapi. Tak je to... Já jsem četla, že ty říkáš, celý život jsem se nenajedla. Od 30 let. No. Od 30 let. Tak co z toho života máš? Tak... Já jsem se nemusela v životě hlídat. Jsem byla furt hubena, malá, štíhlá, pěkná baba. Děkuji moc. Já děkuji. Já děkuji moc. Věra Špinarová. Děkujeme, paní Věro.